Čau lidi, jak se máte, ty vole, to vám něco říct nejasný, ty vole, že se jedná o trička, ty vole, co budeme dělat merch, nejasný, ale já někoho, ty vole, design. Chtěl bych vám něco říct, to je jasný, ty vole, že... Takže se jedná o trička, ty vole, s Ondrou už chceme udělat merch, to je jasný, ale dáme někoho, ty vole, jestli je tady někdo, kdo dělá dobrý design, ty vole, a grafiku a tak dále, vole. Ten, kdo udělá nejlepší grafiku, tak dostane tričko zdarma, to je jasný, ty vole. Návrhy mi posílejte sem do zpráv, ty vole. A pro ty z vás tady na TikToku, posílejte mi taky ty vole zprávy jenom na Instač, na Instagram a tak dále, vole. Michael na punk, to je jasný. O to bylo, ty vole, to je jasný, posílejte. Zatím. Čau lidi do prdele, jak se máte?